Matýsku! No ahoj! Čau lidi! Máme pro vás další video v cyklu Kdyby kočky mohly mluvit. Jo. Než začneme! Video dvě! Palec nahoru! A taky ten malý zvoneček, aby vám neušlo nové video. Kdo to byl? Nevím, kdo tady zaměstnáváš. Zavolám policii. Zavolej. Jste připraveni na první sketch? Já jo! Kdo to je? Můžeš mi říct, kdo to je? Já nevím. Jdeme radši na tu první sketch. Jo. Matýsku, tady máš jídlo! Žral bys tohle ty sám? Ne. Tak proč to do p***le cpeš mě? Nebylo to v akci. To je týrání zvířat. Ale... Zapomněl jsem udělat tohle, kdybys náhodou nepochopil, že to jídlo je humus. Humus. Že já jsem se radši nepořídil psa. Haló? Haló, to je policie! Můj lidský mazlíček se mě snaží zabít! Ty vole, co to je? Do toho telefonu mňouká nějaká kočka! Já ti taky miluju, ty jsi můj čučiněňu kocourek! No jo! No jo! Já, tobě se to líbí! No nejsi tím ten nejrostomilejší kocourek na světě! Ještě jednou na mě sáhnete, tak vám přetvořím obličeje na pucle. Já mám takové štěstí, že mám mazlivého kocourka. Prosím tě, uklidně se, nechat nevycí rád. Uklidně se. Ježíš, co to je? To přišlo úplně bez varování. Taky to nechápu. Vážně už musím požádat soud o zákaz přibližování. Cože? Víš, že je to moje jídlo? Držíš mi to? Jo. To nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně. Dej od sem. Vrať se. Co budu jíst? Ahoj, všiml jsem si, že jsi v poslední době nějaký vystresovaný. Přichystal jsem ti vanu. Vyloženě raději umřu, než abych šel do té d***ní vany. Matýsku, smrdíš, takže s tím prostě musíme něco udělat. To řekl rovnou. Tak, hotovo, jsem čistý. To musím také zkusit. Odmítám žít v tomhletom nenormálním domově. Odcházím. Ahoj. Můžete mi někdo pomoct, já jsem se zasek. Ty. Ty ne. Tahy mě. Pa. Ahoj. Čičí bože, já se nudím. Nuda. Oops.
Lidský otroku! Lidský otroku! Matýsku, co jsi to tady zase udělal? Já? No dovol, nemám s tím nic společného a už mě opravdu unavuje, jak mě ze všeho obvinuješ. Pojď sem, pojď, pojď. Promiň. Pozdě! Týden tě nenechám vyspat! Ne, Matýsku, počkej, promiň! Chci jít ven. Ne, jsi domácí kocour. Já chci jít ven. Ne, ale já chci jít ven. Prostě ne. Fajn. Počerám ti postel. Chceš jít ven? Už jsem si myslel, že se mě nezeptáš. Jdem. Tak pojď, Matýsku. Pojď ven. No, pojď, pojď. Do téhle zimy? Zbláznil ses? Jsem domácí kocour! Domácí kocour! Pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď ven! No, pojď, pojď! Matýsku! Pust mě dovnitř, to jsem já! Tvůj páníček! Matýsku! Matýsku, nesr mě, je zima, tak mě půst dovnitř. Máte si! A máme tady závěr! Jo, pokud se vám video líbilo, dejte odběr! Palec nahoru! Já nevím, mám už mě začít nasrávat policii. A taky ten zvoneček, protože nechcete přijít o nové video. Chcete mě sledovat na sociálních sítích? Jednoduchý, začněte mě sledovat. Díky lidičky, aspoň si budeme moct napsat a tak dále. Samozřejmě můžete sledovat i Lukáše, ale nedoporučuju to. Prosím. Já jsem se spletl, já jsem chtěl říct, jděte na to. Děkuju. Máš nějaký tip? Ne. Super. Tak jo. Uvidíme se u dalšího, co? Mějte se krásně. Ne, ještě musíme říct, že se uvidíme u dalšího videa. Pravda. Uvidíme se u dalšího videa. Páčko. Ahoj.